Protože beru bonusy proto. Zelený, no. Protože beru bonusy.
ti to tam nebudu upgradeovat. Hej, tady tak si myslím, že... Hej, popuš pistol, popuš pistol. Jako za pistol, vole, zase. Kdo je zase kde, vole? Tady, za tebou. Nemám. Tady. Já nemám peníze. Můžeš. No money, no money. Máš, koukáš na to. Proč se? Vidíte to, Máši, vole, kdybych byl někde daleko a telefonovali jsme, vole, tak on by o mě vůbec nevěděl. A já, kdybych neměl fakt peníze, tak
zapomněl, protože já už jsem to koupil na vrchu, jak vidíte, tak mi poslední spadly many. No, 10 000, takže můžu vám ukázat.